Super práce. Takže pozor, lidi jsou ve střehu, ptáci odletěli. Roku 2017, pojďme se bavit. Thank you.
leden, 18 hodin a 11 minut. A my vám přejeme do nového roku všechno nejlepší. No a pojďme si říct, že i v tomto roce, v roce 2017, bude Rádio Kiss 98 hrát to nejlepší z 90. a 80. let. Za okamžik Robbie Williams. Kiss 98.